Čauky, moje jméno je Lord Dandas a já se tam dalšího videa z série Jokebox, která já nevím jak vy, ale mě ten Jokebox opravdu baví. Martinka se zase jde. Asi. Řeknu to o tobě, Martinko. No to je jedno, tak v minulém díle jsme vlastně někdo tady. V minulém díle Jokebox. Jo, tady buchnul Creeper. A oni o tom nevím. Jo, vlastně buchnul, už si to pamatuju. Umří. No. Tak, nějaký třeba tableta jsem tam. Ach jo! Zase se jde předvádí, se vůbec nevím, při říkách, nic mi nebylo. Tak co tam jako je? Ten strašidelný tam není. To nic není. Uaaaa! Dva creepři. Jo, jeden zabil druhý, jo, nic to nebylo. Tohle to je dobrý. Ne! To bylo Force, to bylo kamarádě Force. Buchni, nebuchni, to pytle. Jo. Jsem dobrý. Umři. Ne, už to skoro bylo. Ty když se zabije docela pomalu. Už mám další život navíc. Buchni. Tam byl enchanting. Ne! Ty vole! Teď jsem to mám přežil! No, nevadí, stejně já jsem se chtěl podívat, protože já se tam někdy asi v prvním díle, nebo já nevím, jestli to bylo. Nevím, no prostě vím, že jsem tam viděl, byl jsem v tunelu. Takovým kanálem si dal říct, a ten jsem se za ním docela rád podíval. Ale jako měl barvu, to nevím. SBB, ne? No nevadí, já si podívám tam. A uvidíme. Tak. Jo, tady byly ty banditi, to bylo tady. Tam už asi nějaký ty hrály, jo, to je ten hrad. Na něj si taky pamatuju. Papušci. Ty příšerky za mnou lezou. Já jsem psal, že tam něco je a teďka jsem to úplně jako holka, to bylo taky. Takhle nějak, protože něco mi to jak tako připomíná. Ale co asi? No nevadí. Dobrá. Tady. Super. Tady. Vedle. Ale trošku jsem žadu. Vím, že tyhle ryby jako nic moc nejsou. Asi nevím. Tak tam dole, já si typuju, že tam něco bude. Už to slyším. Tak. Už jsem zase tady opět. A já jsem to tady minule nedonašel. Ender krystalík. Jo, tam se někdo tady asi někdo střelil někoho, koho nechtěl střelit.
A tady jsme umřeli. Wow, no jasně, že jo. No. Tak pojďme se umřeli. Tam asi je. No je tam něco. Dopadně toho teda pryč. Potom se tam kouknu. A ty balo! Zrovna teďka se to. A teďka jsem ho chtěl zabít. Teďka jsem to chtěl zničit zrovna. Teďka jsem si vzpomněl. Oh! Ty vado, tak to bylo strašný. Já jsem si říkal, že se ke mně něco blíží, ale jako, jsem si říkal, jako, že to nic není a... No, to něco bylo. A konečně jsem zařval trošku jako mužský. Jo, já vím, hlavu menta vidí každý, tato Anioli mě nezajímá. Ale nejsi nejlepšího youtuber. Ona se kouká na nějakou youtuberku, je se jmenuje Anioli a já se na ně nekoukám, takže mě to úplně ukradený. A hlavu menta vím, jaká je. Hlavu menta vidí každý jeden vždycky. Já si je můžu udělat na server. Klidně, pohodně. No, nevadí. Už tam skoro budu. Spadám z toho chlapka. Co to jako dělá? Asi nic. Tak. Jo. Teďka se tam pokusím skočit ty vady. Do třetice, ne, do dvojice, o dobrého. Ale já jsem se tam trefil. To fakt ne. Tady jsem nebyl ještě. Jo, tady už jsem byl. Tam jsem nebyl a nechci tam. Protože tam je to nuda. Tak já se tam jdu znovu a opět podívat. Tam tak něco je, koukám, to je jako bludiště tady. Myslím, že tam něco je. Skeleton. Ne, já jsem selek, ne. Já jsem blbý. Creeper. No. Aha. Bokněte. Já to udělám takhle. Pomlouvám si, že, ale já to tady fakt potřebuji, jakože tohle to mě tady prostě štve, oni se... Někdo ke mně jde, no. Jako. Takže jo, já to tady nejdřív vykopám. Co tam je, prostě tam to má třeba. Kde nic vyšel? Jasně, něco tajného. Jen kanalizací. Nechám otevřenou, můžu zavřel ven. A asi to může začít. Jako fakt, jako trošku se bojím. Aha, tady jsou spawnery. Vždycky. Že jo, no tady už vidím. Tam skeletony. Hele, ještě jsem to stihl zničit. Tak. Pavouky, tady jsou ještě spawner. Ten je tady. A teďka zase kde? Teďka tamhle. Pavouk! To jakože se nikdy nestrefím, no.
A to zase není fér. Já se nemůžu prostě trefit, mám se vůbec nějaké šípy. Já se dím, že už tady nemám žádný šípce. Aha. Tak takhle. Tak takhle to je. Ale to si tady chci jenom porozlídnout, jako co tady jako by mělo být. Kdybyste viděli. A ještě, pořád já říkám, ať mi napičte do komentáře, k čemu tahle ta volovina je. Normál. Všem se nepotřebuje. Oh, čistá. Hello. Čistý. Tady už jsem byl. Tak, pochopil jsem to takhle, nic tady není. Easy. Ale to je, že mi to něco dá. No, čisto. Cít. Tady to zase. Prosím tě, takhle. Zajímalo mě, co tady jako je, jako. To mě jako fakt překvapilo, jako. Tady něco bylo. Co? Ach, ty vado. Já musím celý obkopat. Tohle to chci. Tohle to je dobrý, tohle traky, nevím k čemu je. Železná helma. Železný tohle. Nějaký šípy, já to mám šípy. Tak, a tohle to jsou moje oblíbené boty. No. Co je lepší? No, tohle je lepší. Tohle jsou moje oblíbené boty, ty já úplně miluju. Co? To se nakupit tímhle? Podívejte se na to. To já miluju prostě, to jsou moje oblíbené boty. Tady je čista. Nevím čemu to. Tohle je dobrý, já to miluju prostě tyhle ty boty. Já s tím takhle skáču. Au, sice mě to zabíjí, ale je to epický. Nemám pravdu. Hej, tady je nějaká vesnice. Asi to, co jsem mi tady vygeneroval už předtím, co? Jo. A proč pořád Japonci? Já nechci být Japonce, já chci něco jiného. Nevadí, já jdu hledat. Rýže. To je čisté benzín. Víte, jak tohle je rýže. Rýze, jakože rýže. Jo, takhle. To jsem fakt nevěděl. Co je jako v čem to bylo? To je jako... Co to bylo? Tak než se podívám, co to je, tak tady zkusím hodit tyhle ty. Protože asi čekám, že to mě zabije. Au. A nic. To se mi teďka smůjím. Jsem bojím, že to mě. Villager. Hej. Hustý. Je to portal úplně někam jinam a to je epický, tak strastlý křížek. Třeba ne. Jo, tady mám ten portál. Hej, to je hustý. No a tohle je ta moje oblíbená vesnice, taková ta normální. Tady zůstanu. Jo, ovce! To je epický. To je epický tady. Už rovnou jsem našel ovce. Jo. Rychle si mi to říct, já se dám jenom rovnou. Protože já tohle musím prostě to.
teďka taková šťastná ta příhoda. Já už jsem našel místo, kde budu bydlet. Tak. Tak tady to jako rozbiju. Musím robit crafting table. Tak. Starám se tohle se. Tak. Počkej. Teď jsem si tady zase něco přenastavil, ne? Čím se to nastavilo zpátky, tak? Jo, už je to dobrý. Super. A to je takový zajímavý, když takhle skáčete a... Ale je to zajímavý. Tak. A máme postel. Jo. Máme odpoledne. Tak já se na tím můžu podívat, co potřebují lidi naši. Tady většinou nepotřebuji nic než kameny, třeba tyhle ty. Sice to je někdy trošku práce, ale je lepší než se na nějaký ten dosek a tak. No. Dřeva na prknách. 126. Stavba nepovídá. Jasně. Mám tady pro vás něco? Tohle to vám prodám. A za tyhle ty peníze si můžu koupit nějaké tyhle ty věci. Severští osobníci, severští stavby, severské predměty, kompletní severský pergamen. To jsou asi jakože to je asi nějaký něco od těch severských věcí. A moment, já musím se smát. Tak jsem tady, mám samozřejmě bezpečník, takže já budu se chovat. Myslím, že máš zapadne slunce, já se vyspím. Tak. Co bychom potřebovali tady? Teďka nevím fakt, co já potřebuji. Teďka potřebuji barák. Tak to si samozřejmě postavím. Nejdřív trošku po obchodu, ať získám nějaké peníze. A pak si postavím barák. Můj vlastní baráček. A nebude to můj miláček. Můj vlastní baráček bude můj miláček. Aha. Co? Lothar tam bydlí, jo? Nikdo ani doma. Takže je Lothar, jo, to je Lothar, jo, těžíš, jo? No, ten toho vytěžil dost. A ty bado, a teďka, ale... Ztrácím se tady. Hej, počkat! Tohle mi strašně připomíná moji vesnici na mém... Jako když jsem tady hrál jednou, tak mi to strašně připomíná jednu vesnici. No tak tady právě dřevo. Peníze na dřevo. Marina se zase jde předvádět. Ty mě zase štveš. Dělám. Ty mě štveš, už prosím nenatočil žádný video. 60 lidí. Máš už 100 milion videí, to stačí. Ten cidr mě v podstatě úplně končí. Ne, ten cidr potřebuju. Ne, A to potřebuješ. ten cidr. Na co? Já jsem tady se plnil potom dál takový úkoly menší. Já jsem na to potřeboval ten cidr. A Dáňo, co na tom cidr potřebuješ? Nic. Právě, že ten cidr jenom získat nějak. Já už sám začínám stmívat. Tak jen tady trošku pomůžu s těma pracema. A nebo ne. Asi ještě hlavně. Jinak, vesničani jsou offline, když je večer. Takže jakože zlázou do baráku a neobchodují. Žrát! Prosím tě, ale No,
Já vím, to je můj portál. Kam to vede? Zpátky. Ukaž. To je jako karta. Já si to tady kolem toho takový trošku vylepším. Ty vole, ty blbý prase, co si o sobě myslíš? Teď já ti čau, ještě zase zabít. Tou. Aha. Aha, tak to asi něco s tím, běž něco zabít. Nic. Tak já už jdu spát asi. No, jo. Super, tak zaprvé já bych si tady trošku vylepšil tohle. To dost. Postavil. Co je? To je legrační nos. Kdo má legrační nos? Ty. Já nemám žádný nos. Koukej. Martinko, to je obyčejná helma. To je v každý helmě. No, takhle jako běhne. Vlastav. Vlastav. Ne. Protože se bojím, že ztratím tohle krásný most. Tak. Začnu si stavit barák. Nevedeš vzduchu. Až budu hledat a další věci. Do ty vzducholodi si skočím tam někam. Pro tu vzducholoď, tam myslím, že byla. Někde. No nevadí. Semka ti polévaj vodu. To není moje semka. Je. Máš svou vlastní stránku. Ne. Nebo se máme dvě stránky. Ne. Teď už vždycky, když pozorujeme do školy, také pozorujem. Dobře, já nemám rád. Rád? Vlastně. Já mám rád radši daňky, protože se jmenuji jako já. Skoro. Tak je to rádi. To není daněk, to je srnka. Ne, Jo, jo, ne, jo, ne, jo. ne. Pš. Přiznáte si, víte, co, jak Martin viděl si jednou Herobrine. Opa strašný. Ona úplně začala řvát, že na nějakém videu tam se ukázal obrázek Herobrina a ona úplně začala řvát, úplně začala křičet. A utíkala za babičkou, že ani nechtěla, ne Váně, ani nechtěla za babičkou, jak byla v šoku. A říkám to, protože mě opravdu. Neříkej to, Dáně, prosím, jinak se začnu zase bát. Wow! Přes... No bylo tak akorát horší, ale to nevadí. Znám na tvář. Už jsem tě tu první předtím viděl a zase se... A zdá se, že nám žádná kultura nezmizela. Ne, že nám žádná kultura nezmizela. Jen tak dále a budeme spolu dobře vycházet. Fakt? Tvoje reputace není dostatečná ke koupi svítku. Tvoje reputace není dostatečná, aby lidé normálně uznali vůdcem. Vylepši svou reputaci anebo splní výjimečné úkoly, aby si dosáhl tohoto statutu. Co? Nevystrkoj mě venka, já si tady čtu. Tak co už máte jako na stavbu? Máte už stavbu, už probíhá. 39 minut začne. Kde ji staví asi? Je to jedno. Každopádně tady začnu stavit barák. Co máš za bodky? Super bodky, co? Tak velký. Náhodou, jsou to my. Náhodou, kvůli ní. Nemusím nosit kalhoty. Musíš. Nemusím. Musíš. Nemusím.
A buď sticha, prosím. Hoď, A chodím. hoď, hoď, Chodím. hoď, Chodím. hoď, Chodím. hoď, Chodím. hoď, Chodím. hoď, Chodím. hoď. Buď sticha. Říká, Tak, dobré. hoď. Wow. Skvěle. A ty vodu, ty jsi tam daleko. Já jsem jdu. Ty tam mají místa, že tam jdeš tady. Tak jim tady, tam udělej místo. Tady ne. Udělej tady místo. Už mi tak šuplo. Doufám, že tam z toho bude stačit. Co myslíš, že buď postavil? No, nevím. Nějaký blbost. Kde je to? Nějakou velkou blbost. Martinko, ty už začínáš být úplně strašná. Takovýhle jsou přesně prvňáci v naší škole. Takový, že oni si říkají, jako já jsem pán, já budu prostě. A přitom říkají takové blbosti. Jakože ti říkají, že prdýlka, jakože zadeček, jakože ty jsi ale prdýlka. Tohle to všechno přesně dělá u nás prvňáci. Já si myslím, že jsou páni a že řeknou prdýlka, jak jsou takový dostojný. Svého kamaráda teda. Já žádný kamarád. Kde jsou najmenší? Až budu mít dostatečnou reputaci. Až se najme kamarádi dáme. Až budeš mít dostatečnou reputaci. Já mám tady 2 crafting table, já nevím proč. Tohle je jako Dobré, tvůj dům, jo? už to chtělo. Ne. Co by mě zajímalo, jak se kraftila jedna věc. Aha, takhle. Takže potřebuji kůži. Ne, kamarádi. Teďka najdu jim jenom nějaký ten statek, nebo co jsem říkal. A trošku si jdu popovídat s kravičkou. Ty vole, co to tam bylo? Já jsem si myslel, že tam jde jakoby nějaký hráč, jakože nevím. Hele, tam máme bambus. Takovou stínu. Nebo nevím, no, ten flash, nebo jak se tomu říká, nevím. Na mě nekoukej. On na mě kouká. To za ním se to já na tebe nekoukám. Nebo Minecraft. Martinko, chováš se pěkně blbě. Proč? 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 Protože proč? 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 To. Proč? Buď ticha, prosím tě. Potřebuješ na ně papírky. Ježiši, obráceně jsem dělal. Ještě jedno právo. A tam nevidím. Co ty jsi zdržela? No, dobrý. Uaaaa! To bylo, co to? Tam to mi ubere půlku srdíčka, tohle mi neubere nic. Co? To máme náš skromný portálek. CZM se ještě neskoušel topnout zpátky, ale to je jedno. Hej, tak já nevím, jak se to jako kraftí. Jak se kraftí? Dobra, jsem se podívat, jak se kraftí kniha. Bok. Jak se jmenuje bok. Tak. Balón. Kniha bok. Třeba X. Jak se kraftí kniha? No, jak se kraftí kniha? Já! Ježiši to! Já se tady... To se kraftí blbě. Když máš tu knihu. Ale kraftila se strašně dobře. Já jsem kvůli tomu nasvětil svůj život. To
Nasadil jsem kvůli tomu svůj život. Nasadil jsem kvůli tomu svůj život. Protože nepotřebuji, ale nás. Tak, tady mám věci, které se můžu vykraftit, tak já se vykraftím samozřejmě tohle už. A jak se to nějak nebo to se jako střelí tak nemám do toho ale ty se kraftí já. Svítička. Železní kuličky. Co ještě na to potřeba? Nevím, ono to bylo nějak ze železa. Říkal jsem železní kuličky. Chovry se ženu. Možná, že se takhle nějak se dělá. No nevadí, já si udělám pec. Tohle to zde zatím nechám. A ještě si udělám čest. To je jedna z dalších věcí. To si jenom popasem. Tak. Peníze budou se to sebe, i tohle, i tohle. Všem to můžu dát tohle. Tak, a hlavně už tam taky zase skrývá, ale... Jo? Jo. Borej, obrel. Tak no to třeba asi 8 na pec. Dost. Tusy. No tak vypadí si někam často. Hele, já fakt nesnáším. Pokud máte ségru, tak určitě víte, jak je to je. Určitě víte, co snáš. Růzu se bát s tou. Prase, prasátko Pepa. Já jsem prasátka Pepa. Já jsem prasátka Sleza. Nevím. Tak to taky nevím. Nech toho sakra. Prasátka Slezena. Boom! Ale prosím, já si chci lehnout. Prosím, já si chci lehnout. Wow, a teďka pit food. Nejlepší. Co je tohleto? Aby kousal lidi tím nejlepší. Nevím, tohleto myslím, že se dá házet. Zlý orel. Vždy dělá, co může, aby se zabil veškeré lidi v zoo, když je uvidí. Zoologický, co? Velbloud. Gepard. Zabíjí veškeré lidi v zoo, aby je zabil. Hej, sekera. Gepard spící dokáže jouknout pak lidské ruce vše. Gepard spící dokáže ruku urvat všem. Jo. Co já jsem to chtěla? Já. Víte co, já nebudu si z toho baráček. Leze lidem do čaje, aby se udustili. To je trošku blbý, ne? Jakože nějaký jížopok vyleže lidem do čaje, aby se udusili jim, takže on umře taky, takže to je to úplně k ničemu, ne? Kozel. Nejlepší kozel umí trkat a tím se zamiluje si lidi. To je blbost. Berani si dokážou udělat velkou množství zeleniny a lidem uklízejí veškeré hlídka. Já mám nevadí, tak já si zkusím se padnout zpátky.
jsem teďka zase tady, že jo? Já teď si dám. Takže tady nás tak jakože je. No. ORTAB. OK. Tak, a já jdu ke smrti. Máme jdou. Tak. Už ji vidím. Ty tak blízko. Je čím víš, co? Je, tam Se mi nepovedlo. tam ani nikdo nemůže dojít. Může, když to je blízko, ne? No je dál. Už jsem tady. Fredka, nejlepší. Diamanty. Nejlepší to, že Počkej. Fredka Jo, já jsem si zapomněl dát ty. aby dávala, aby i Dám hned, si easy. aby vám i hned dogenerovala život, abyste Doregenerovala. abyste byli celou dobu na vyšší. A Martinko, buď potichu. Ty bro, Zebra není tady nic, jo? obrovská. Něco, že tam něco bylo? Zebra dokáže na lidi přinést své prouhy a aby byla pak jako člověk. Jako nic. Tak ono to bude asi dole. Proč? Loďka! Tak, tam půjdu, to bude, tam jsou piráti. Doufám, že tam budou, už jsem si nedal. Jo, mám echo. Doufám, že tam budou ty piráti, protože si jako chci něco za to, nevím, tam nejsou. Tam ty piráti nejsou. Ale tam se může dojít pro poklad. Tady se nám vezme. No nevadí, jdu tam. Hihihi. Je tam něco jiného než piráti. Kostlivci. A jsou vevnitř. Mama! Já tě bodím. Já mám půlku srdíčka. Mám půlku srdíčka. Tak to bylo fox, kamarádi. To bylo fox. Ty vado. Tenhle co pomáš ještě víc nahoru. Hej, další lodička. Obávám se, že tam budou piráti a dáš je. To se obáváš, jo? Jo. To by si měla spíš chtít, ne? Tak já myslím, že se tam k tím jako docela rád podívala. Potrefej. Jo, takže já se tam dostanu asi přes ty skalkany jenom. Tyhle ty boty mě už začínají štvat. Co tady jsou? Super, jo, ten tady ještě je. Tady je tma, tady se bude spamovat. Tady je tma. Tamhle už je světlo ráno. Za mnou šel! Tady jsou basty. Tam by si psát vloupal. Ty se dostaneš ven. Jsem nahoře. No tam by se dostal lehce, že jo? Jo, teď se nedostaneš ven, ale tam by se dostal lehce to. On tady není. Tak tady nic. Tady jsou poklady. Jo. A je To romy. se to bylo celý. Tady máme co? Potom papíry. Tohle je červené vlastně. To vůbec nevím, k čemu je. Deska. Aha, to jsou jakoby kouzla. To jsem doufám dobře. Tohle třeba hunger. Tohle je doplnění jídlo. Jo, dobrý. Ale jak půjdeš na druhou? Půjdeme na druhou lodičku? Jo, jdeme na druhou.
Aspoň se to nejde rychle plavat. A tam už někdo je. Co jak připravíme náš super look. Jako asi jsem tam bude. Asi jsem tam Au, nevidím, já nevidím. Já mu ukrvnu loď. Jsem kapitán Jack Sparrow. A ukrvnu loď. A ty si proplav. Proplavej se. Proplav se. Ty se trochu proplavát, běžte na tu loď, je moc velká a je moc... Dobrý, padl se nám to nějaký jajnko, ty. Teda si tak něco bude? Ne? To by zklamalo, že tam nic není. Tak fakt tady nic není, takže naše stát, jako to je nějaký chudej, ne? Chudej opravář. Ale se trošku jdeme podívat. Jdeme najít loďky. Tam jsou ale žraloci. No. Se tam snad tolik nestane, jsou tady to žraloci. Já pluju pořád rychle. Ale, víčka. Já si tady dám takhle to díru. No, aby... Loďka má vedle díru. Potopíme se. Potopíme loď. Ha, vypadá, že tady nikdo není. No to jsou blbý, nehlídají se ledě. Proč to nejsou žádný česty? Jdeme hledat dál. S Prdnutím. Ta Martinka je hrozná. A další loďka. Tady Kings není. Tady je velká věž. Jo, tady je velká, tady je náš průšvih. Ale, že by to byl ten ostrov, který si myslím, ne, není. Nebo ne. Není. Tak to je taková červená lodička. Tak se můžeš jít na panáčka. To si mě už někdo všiml, co? Klifuješ jen lodičku, že jo? Jo. Šibopatkou, to je strašný. Ty tam na mě prostě teď nedalo, co? Mě se jim tam vloupáš, že jo? Jo, přesně tak, temně. Tady jich nějak moc? No, chtěl jsi piráty? Tak je máš, Dáňo. Já jsem je nechtěl. Máš piráty? Já jsem je nechtěl. To ještě jsou. Nějaký doláry. Tam to zabiju. No co snad ještě mám? Žádnou lepší zbraň nemám. Ještě jeden, že jo? Jo. A to jsem netečkal, že mi to takhle půjde. A teďka lak mi to celý asi zkazil, teďka. A proto ne. Uj, mám stej zubky. Jo, tak tady asi nepůjdu. Tady teďka by mě zajímalo, kam by jsem jako měl jít. Tam jsou čestky. Tam jsou česty, Dáňo. Tak to asi tak dělám takový.
trefil. Jo, jděte po sobě, dobrý. Se zabilo navzájem. Co je? Nevím, se budu prostě mletit, tam ten už umřel. Čtu si s ledovým drakem. Ještě umři. Jo. Opice. Nejlepší prosíčka. Asi. A hej, pane, on tam se spadnul. Daňo, víš co? Dva s lukem. Daňo, koukej, Au. opice. Au. Nejlepší Au. Stíka. Au, stíka. No tak se nečti. To je strašný, ne. A ona na mě ještě ta Martinka řve tady. A ona si přitom nečte, ona se jenom hraje, že si čte. Ona se jenom hraje. Ale tady mám ještě nějaký jiný věci, který si dali vykrát. Iron. Skutky. Bronzová. Zapoluji to na to. Velbloud velký. Doopravdy velbloudi žerou trávu? Ne. Žerou banány? Ne. Hej, tak já to zkusím takhle udělat. Moment. Tak ono se to nehází. A co s tím jako mám dělat? Aha. Tak to je úplně k ničemu. To je naprosto k ničemu. No, nevadí. Morbarák. Žirafa. Aha, tak si to máme ještě. Žirafy slajmáky. Nějaký blbosti. A já nevím. Žirafy jedí přece lístečky. Vedry. No, nevadí. Na to jsem si tady čekala. Luby. Nejlepší luby. Prostě bude zase na cestu. Ale tam tím směrem. A tam ještě proskoumat. A tyto luby mají největší tesláky na světě. Oh! Strom! To je nějaký velký strom. Monglad! To není Monglad, v Mongladu nejsou velký stromy. Tohle to je ten Teldrassil. Jo? Myslím, že se to jmenuje Teldrassil. Prokopej se temným elfům tam. Temní elfové, prostě pro vás. A Daniel... Hele, ono je dutej. Oh. A Daniel tam je jakoby fakt temný elfy a to jsem já jako... Ne, tam jsou temní elfové. Podívej, temný elf. Au! Se má vyjet. Vidíš temný elf? Je to slivec. A umři. Koralol. Aha. Takže... Co je to, co jsem dal? Tohle je klasický skeleton. Který oslňuje Nebo ne? orly, když se na ně podívá. Jo, dobrý, jděte do sebe. Kouskanost velká. Ne, to je dobrý. Opice hrozila. Lidi v podstatě He. hodně zabijí, aby získá potravu. Pustí, omlouvám se za to, že Martinka za mnou mluví, tak jestli vás to štve, tak Liška. já až mi napíšete do komentáře, že vás to štve, tak já to ukončím. Já jí řeknu, že to prostě to a vysvětlím jí to a vymožuji Warcraft a je to jedno. Co budete chtít, aby jsem s ním udělal. Napište mi do komentáře, co kdyby se vám to nelíbilo, co chcete, aby jsem s ním udělal. Aby se mi pochválil, nebo aby jsem mi zakázal počítač. Prostě mi řekněte, co chcete, aby bylo za trest, jestli vám to vadí. Co tady jako končí, ne? A další.
málo života, mám málo života. To jsem posadil. To jsem posadil, to je dobrý, no. To jsem posadil. Tam bude asi nějaký ten králík. To je asi takhle zjezdím. Dobrý. Takhle to zjezdím. Jel. Tak a asi už můžu tam. Jo. Půjdu 2 minuty. No je tady červený koberec. Ještě nějaký 2 tyhle ty. Další šubín. Tak pojď. Pojď kámo. Wow! A myslím si, že tohle to bude jako dlouhý video. Tak. Nevím, hodně dlouhý. Tak. No, dejte do sebe. No tak ten toho moc nevydrží, koukám, co? Tak. Nějakých pár zombíků, tady 2 tyhle ty mě tady štvou víc, takové. Díky. Ty vole, já jsem master, já je zabiju, já je dokážu zabít. Já jsem Lord Dandaza. Ne, postavil jsem. No nevadí, udělal jsem staré, aspoň tenhle ten čudlík. Já jsem to dal! Já jsem master! Já jsem to dal! Student. Oni umí otevírat, a ne to jsem byl nahoru. No, zabiju ho a je to. Jsme si s tímhletím mečem dají kutat. Tak. Taková další malá místnost, to se mi nelíbí. Co by to bylo za místnost nehlídaná, tohle zrovna je nehlídaná. Ne. Umři. Au. Diamant jsem z toho dostal. Ty vole, tak to je v pytli. Není to v pytli. Ještě, mám šanci, že jsem se vytrpil. Ne, tak se do něj. Se vedle kam. No, padnej. Tak, kdo to vyhraje? No, toto. A zbyl mi ten meč. Tam, to je ten. To je ten. To je vládce. To je už ten boss. A s ním nechci mít fakt nic společného. Jak já to udělám, to je takhle. Až je tak tvoří tyhle ty. Když se mě nedotkne ani... Když se mě ty hazmaci ani nedotknou... Teď se tady pořád zalejzá. Já tady pořád zalejzám. No, je to prostě magie.
Takový malý zmetek, tak. Ježiš vedle. Ježiš uhni. Prosím tě, uhni! Jestli nechceš umřít. A co na to dělá, co? Fire, pro. Oh. Wow, hustý. To už použít víckrát, jo. Vyberem. Tady to je vůl, už zapalil. Co to je? Prasata, jo. A vemte si skáčovat. Ale když je to jako trošku těžký, no. Nevím, jaká to udělá. Ještě. Hele, a já už mám strašně žiju. Strašně rád. Tak si vemu tohleto. No, tohleto nejde. Takže nic. Já se tady prostě nažeru. I když se tady trošku bojím, tak se nažeru. No, tam by stačilo. To je jako roko. Tak. Přijďte. Jak to děláš? To má kouzelník, co? To je takový obyčejný. Ono mi to bere ty? Aha. Ono mi to bere jídlo. Tak to jsem si jako fakt nevšiml. Umřel. Já jsem ho zabil. Jo. Kde on je? Umřel. To byl portal, ne? Já jsem ho zabil. Já jsem ho zabil! Jo. To je tlačíčko. Nevím. Já to beru jako rebel. Jo, já jsem ho zabil. Jako, nebylo to zrovna ani Zlatý těžký. brnění! No a co? Jako, ale tady, a co? Jakože já jsem zabil bossa. A ono mi to tady dá jenom tohleto. To je jakože nic víc, jakože... Stále víc na konec. Jakože tady už nic není. To je všechno. Už nic. Jako všechno tohle to je. Tohle to bylo všechno. No každopádně. Tohle to mě fakt naštvalo. Ale to je jedno, bylo to dobrý. Každopádně. Tohle to bude asi všechno z tohohle videa. Já se podívám, jak dlouho natáčím. No vidíš, skoro hodinu. Spíš hodinu. Tak, asi. Pokud se vám video líbilo, jako mě, dejte like. Pokud se vám video nelíbilo, tak vám jako nevěřím. Takže asi už konec se vám říkat, protože mně se tohleto fakt nelíbilo. Tohleto se nepovedlo. A čauky, dejte lajky.